Takže ale lidi, vítejte u dalšího videa. Pardon, že to teďka řeknu ještě jednou, ale prostě už to tam mám nahrané. Jinak co se týče, tak jsem tady lepil to československé dělo, to KPU TV nebo U... já si to snad nikdy nezapamatuju ten název, ale to už je jedno. Co se týče, tak to bylo dobré dělo, akorát, že bylo mnohem mrňavější, než je obvykle to německé dělo, třeba od Tamie nebo od Akademky. Takže bylo hodně mrňavé. Celkově jsem ho lepil skoro 4 hodiny. S tím, že tohle je vlastně první replay z toho, ale já jsem to pak zkrátil na tady tu hodinku 56 a teď jsem to zkrátil na 2 minuty, protože je zbytečné tam dávat různé ty věci. Tak jo lidi, tak si to užijte. Lepení 20. Tady je 30 modelu. Tak. Výborně. Tak, to bych měl slepené. Teď bych mohl slepit tady tohle. Takže lepidlo sem. A přilepit semhle. Tak. 5. A to správně. Kuš. Na to místo. Vím to. Takto. Takhle. Nemám rád, když to drží na... Takže tady tyhle ty věci rovnou vycvaknu a rovnou je tam nalepím. Zdá se, že tady už nic není, takže tohle se může vyhodit. Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, takže dneska budu barvit to dělo 3,7 KTUV, nebo jak to bylo ten název. Takže nejdřív si vezmu zelenou, natřu ho na několika místech na zeleno, no a pak si vezmu tady tu hnědou, takovou světle hnědou. No a nakonec si vezmu tady tu pískovou a tu pleťovou. Tu už mám stejně smíchané a pak se vezmu černou. Jo, tak jdem na to. Tak se nejdřív rozmícháme barvičky. Tak jo, tak jdem na to. Takže si vezmu šeteček. No, přímé smůle. Minule ten šteteček hol drupnul, takže bohužel. Jo, to zeleno je v pohodě, takže jak jsem to barvil tady to LTčko, jo. Tak jo, tak jdem na to, takže. Jo. Koupil ten samý tank a ten má topovou gunu, takže je to takové celkem vtipné. Tak se vrhnu na ty dva Japonce a pak tam následuje ten hoč a ještě. Už jsem potřeboval tak asi, nevím, 30x, 40x, takže prakticky už je tlustější o pár milimetříků. No tak jo, takže pak budu barvit. Toto by možná mohla být ona. Aha, tak ne. Na téhle jsem zahrál úplné hovno. No. Co se dá dělat, tak jsem si to nenapsal, no, problém, no. Takový problém.
na tu tmavě hnědou. Ale jinak to vypadá dobře. Celkem, no. By se tam měli objevit, ale co se dá dělat? Ale jinak to byl dobrý díl. Tak jo, lidi. Tak uvidíme se zase u dalšího videa a uvidíme se nejspíš o té barvení a lepení té ISO 152. Tak se mějte, lidi.